Anna May Palok je zpátky na pódiu a rozjela koncertní turné, jo. A zatím má za sebou teda několik koncertů a kritika ji vychvaluje. I když už jednou Tina řekla, že končí, tak došlo ještě na jedno turné, poslední asi, závěrečné. A zatím, co jsem koukal, tak je nejblíž v Londýně, ale města se během turné ještě přidávají, takže kdo ví, třeba by došlo i na Prahu, i když zatím tomu nic nenasvědčuje. Byla by to samozřejmě radita, protože vidět jí tady naposledy, to má vždycky něco do sebe, když přijde k nám někdo, přece jenom víme, že už asi nikdy nedorazí, jo? Tak přece je to jenom něco jiného, než když jdeš na takový depešáky, který už sem přijedou po 6. jo? To je pravda, jako ty notáři, máme tam nějakou takovou zajímavost třeba ohledně táte, co možná třeba naše posluchači vůbec netušili. Já vím, jak to je třeba s těma vlasama. Přesně tak, jsem chtěl říct, že od roku někdy 1960 nikdo neviděl nikdy na pódiu její opravdu ona od roku 1960. Ježiš, on ještě je stejně jako my.